se musela jedně ta bužírka rozdělat a jít po kabelu. Ono by mohlo stačit i, aby byl třeba zlomaný, viď? Nebo ne? Právě nevím, jestli si říkám blbost, když tak radši. No řekni mi barvy, co tam jsou. Ne, nahoře. Jako v té skřínce, jo? Jo. Silný, tlustý červený, pak je tady uší červeno-černý s černým proužkem, jakoby ouským. No. Pak červený a červený. Uší. No čistě červený, jo. Jo, tady ty dva. Nevidím tam na nich nic jiného. Tady je červeno-zelený. Já teď myslel tady ty, jo? No, koukám pro jistotu. A všechny. Tak to je plný přístup k tomu všemu. A ty svorky se dají koupit vlastně, tady ty. Jo. Ty krás. Zatohlý pojistky. Je nějaká divná dole. No, to vypadá ťafla. No, tady je to rozpečený. Tady je to rozpálený, rozpečený. Fakt jo? Jo. To není dobrý. Tak schválně. Máš? To je z pekla. A kde máme ten multimetr? Tady máme plast rozmožený. No. Přiložme to tady na tom konektor. Jo, kurva jsem slepej. Takhle mi to přidrž. Jdu rozvánět. Já jsem na to fouknul a říkám, proč se z toho kouzí, ty vole, tady z mojí huby. Já to zkusím takhle. Dej. Bude lepší. Kozo. To je pravda, že tam proude? Jo. Takže by to mohla dělat rozpečená pojistka. Jo. Jenže že to se nepřepálí znova. Jo. To je 30, veď? Tak, no. Já jsem ten profesor. Takže to budeš ti zkusit vyčistit, jo? Takže jestli to je jen tohle celá záhada, by to bylo dobrý. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
povolit i ten poslední rovnou. Víš co, abys to musel povolit vždycky to sundat. Někdy taky to všechno zatuhlí. Co si dělat? Odpoj, jo. Odpoj to vlastně, aby to šlo celý sundat. Zrovna tam to už nevadí. Jak kýtka posíjána. Jak by to řekl v tom v okresním přeboru. Kýtka posrana. Tam běž, ven. Sundáme celý. Tady musíme se svítit. A to vypadá ta pojistka, ty vole. Spečená, no. Spečená a zalitá plastem. Hele, jenom si je musíme poskládat tak, aby byly správně. Protože každá má jinou ampéráž. Jo. Tyhle ty pojistky. Potřebuji šroubovák. Ups. To se nemělo stát lidi. Musí se to ty pojistky nebo na ty plíšky prostě jakoby dát ve správném pořadí, aby prostě se to tam mohlo smontovat zpátky, jak to má být, aby se to nepostrácelo, takže se to musí hlídat. Plíšky, teplné pojistky, jinak řečeno 150 ampér. Nejsilnější. Ale tam ty nový chladiček, tam půjde blejskaj. Jo. Je to ještě dobrý. Bude držet ta svorkovnice tady. Víš, tady to. Jak to tam je spečený, tak to tam bude 100% držet. A zkus to rozovírat, já to budu podebírat. Já ne to povolit. Držím. Už. A je to vypadlo. Nějaký plexisklo. Kousíček. To bylo asi z ty zkoušečky. Asi. Tady. Níček je natavená. Jak je natavený. Co se bude muset očistit, stáhnout. Tak jim to ukáž tím lidem. Takhle byl opálený kontakt, kde nám to vlastně spálená pojistka byla napálená k tomu. A proto nám nedávala dostatečný napětí na to, aby nám sepnula Sahary. Jo, zelená, 30 ampérovka. Jo, 30 ampér. Jsem super hotová. Takže nám tam napětí půjde už. To by bylo dobrý, těho. Dobrý. Jo, pouštím, jo? Jo. Víme, že jsi zanedbaný, ty vole, dáme tě dohromady. Dáme si to ty
Vem si na dálku, bude úplně ideální. Jo? Špár někam do prdele. No jasně. A dá to do háje, to by nemělo cenu, si myslím. To je blbej náklon, teďka vlastně. Je to lepší takhle? Oso. Pojď utahovat. A se nemusím Neboj přetahovat. se to utahnout toho víc klidně. No. Ale víš, jak je ten svět malý, viď? Moje sestřenice byly hned naproti mojí ženský. No. To už taky pěkný, ty vazí zase mojí ženský. Dobrý. Můžeme připojit kontakt zpátky? Jo. Jo, jde tam krásně. Sorry. Pohodě. Tažíno. Au. Už prskáme. A já, že bude prskat si. A ta druhá matice. To už je vtažen. Tam není druhá, víš? To tam chybí už od samého začátku. To je jenom spojovačka. Jsi zapojil ten konektor? Ne. Jo. Teďka budu měřit. Já to obejdu. Třeba ty točit tady z té strany. Já půjdu tady. Tady to byl červený, čistý červený, takže tamhle. Jo. Bomba. Prostě. Opraveno. A nemám tam rovný 12,4 V, skoro 12,5 V. To je správně? Jo. Takže jak by to mělo být funkční? Pokud se nám to zase nespeče znovu. To vyzkoušíme hned. Kde máme? Takže máme plusový. A stejně potřebujeme. Wow. Jedna Běží ta druhá. Už nám to facha. Jedna a druhá nevím. To zatím nic Druhá nezmění, zatím nic. Počkej, Druhý se nechtělo. Tak. Tohle. Tak. To menší bude asi pravděpodobně na tohleto. No, sepla se, no, sepla. Sepla. Takže pro nás Důležité. dobré znamení. To je vlastně od klimy, ne? Tady to nebude od klimy, ale bude od toho. Protože tady přes ten skočidlo jede jenom jeden. Jo. Druhá ne. Ta druhá bude ke klimatizaci. Jo. A zatím necítíš nic, že se pálo. To by si cítil i smrádek, že se pálo. Jo. Takže víme, že Sahara funguje. A již jo, ještě že to napadlo takhle, ty pojistky.